Tak vítaj u nás, čau. Ahoj. My si stále iba píšeme maily a práve dnes, keď si prichádzal, tak ja som vlastne zistil, že ja som ani nevedel, že si to ty. My sme asi sa aj videli. Ja som ťa poznal podľa Facebookovej fotky. No, ja som práve teba ani nespoznal hneď. Ty tam nejako finguješ potom. Ja som tam mnohem mladší a hubenejší, takže to je takový složitý potom je poznat. No, ale spoznali sme sa a my sme sa vlastne našli cez Pina a začali sme takú spoluprácu asi pred pol rokom. Mne sa veľmi páčili tie tvoje veci, pretože to sa mi zdalo, že práve je taká moderná ilustrácia. Ako to bolo s tebou? Začal si kresliť ako malé dieťa a hneď si vedel, že to je ono, alebo? No, jak si říkal ty, ja som s výtvarkou a pracovním vyučováním docela bojoval. Ja som všechny ty výkresy vždycky ušpinil a dostal som dvojky a trojky na vysvědčení. Takhle, on to začalo, ještě když jsem byl menší, já jsem byl takový trošku divný dítě, já jsem si místo knížek a pohádek čet encyklopedie a knížky o vlajkách a knížky o dopravních značkách a tak. Takže tam asi vznikla nějaká taková úchylka na to grafično a na ty různý barvičky, symboly a tak. Kreslil jsem si, já nevím, mapy svojich vlastních zemí a různě jako si kreslil, kde jsou hlavní města, byla tam legenda vždycky přesně popsaná a podle. Jako, to jsem neušpinil, tyhle z ty výkresy, jenom ty byly vždycky, jako, jsem si dával pozor. Já si myslím, Andy, že my za chvíli premenujeme toto na zraz introvertov, nebo jsi z live podujatia. Keď robíš pre týchto velkých klientov, robí sa si s nimi dobré, alebo je to zložitá práce počúvat ty jejich zadania? Když jsou ty klienky zahraniční, tak jsem docela nerad, když mi zavolají telefonem, protože je to vždycky takový, to moje jméno je takový nepříjemný pro anglicky mluvící klienty, vždycky je tam takový trapný ticho, jak to mají vyslovit. Jestli vždycky je to hello mister a teďka čekají, že já jim poradím, že se to teda nevyslovuje, tak se bojej. Ale jinak je to dobrý, jinak mi vždycky přijde nějaký takový mail a zeptají se mě, jestli bych pro něco nechtěl udělat a já nejspíš vždycky řeknu, že jo. Je to hezký si takovýhle klienty potom napsat do životopisu. Ty si ale potom posunul aj do takých tých trošku riadiacich pozícií. Ináč ja som toto ani nespomenul, ja som to začal rátať, ty máš viac ocenení, ako ja mám rokov. A to je už aj celkom taký úspech. To neviem. Až taký starý som není zase. Máš aj také ocenenie, ktoré je naozaj také prestížne a pre teba znamenalo naozaj, že veľa, že si ho získal? Tak každý ocenenie je takový prestížný, vždycky jako, je to takový hezký pocit, že niekto iný sa na tú vaši práci podívá a řekne, že jo, to je pěkný, tak tomu dám třeba tady zlatýho, nevím, kolibříka nějakýho, nebo nějakou cenu takovou, obvykle teda bronzovou nebo stříbrnou, těch zlatých je málo. Aké kritéria vlastne tí ľudia v tých súťažiach používajú? Lebo mne sa zdalo, že to je aj pomerne také subjektívne, že čo je vlastne dobrá tá reklama. Jo, týka ako reklamní, nebo na Slovensku je to teda takový subjektívnejší, v Čechách méně subjektívny a ve svete ešte méně subjektívny, takže je to takový odstupňovaný. Martin to povedal, tak 20 rokov sme prešli, tak tých 60, sme v tretine, no. Já nevím, já už jsem teďka na Slovensku už moc nepracuju, já jsem se vrátil zpátky do Prahy, takže do těch slovenských cen a slovenských rybíčků už nějak moc nezasahuju. Ale pracuješ aj v Bratislave, aj v Prahe? Darí se ti to nějak sklopit, či většinou už jsi v Prahe? Teďka už jenom v Praze, no. Do Bratislavy jsem se teďka vrátil po pár měsících, třech, čtyřech. Ty robíš ale aj vlastné veci, kreslíš teda nielen pre klientov a nejaké z tých aj tvojich vlastných vecí sme tam videli. Ako vlastne vznikajú tie nápady, že máš nejakú tému a ideš k tej téme kresliť, alebo ako si vymyslíš, že ty ideš niečo nakresliť? Jo, mi to obvykle napadne nejakým jako opravdu nepříjemným prostředí, jako třeba když jdu spát, nebo když se zbudím, nebo tak, když někde jedu v autě a pak rychle hledám telefon, abych si do toho napsal, co mě napadlo. Mám pár takových kamarádů, s kterými si vyměňujeme opravdu divný články na Wikipedii a vždycky si jako trumfujeme, kdo pošle divnější. Tak z toho taky se občas docela inspiruju. A tak pořád jako je tam ten dětský nějaký, nevím, jestli je to introverze, nebo autismus, nebo já nevím, co to je, ale asi něco takového tam bude pořád. Jasné. Ty si začal aj pre nás robiť, nechcem teraz to nejak riešiť, že či ťa baví tá práca alebo nebaví, ale dúfam, že hej. Ako vznikol tento nápad, lebo
Ja sa priznám, že ja keď som sa na to prvýkrát pozrel, tak ja som to ani vlastne hneď nezbadal, že čo presne to znamená, ale sa mi to potom veľmi zapáčilo, alebo má to takú myšlienku. Dá sa to aj tak nejak povedať, že ako si na to došiel, že práve niečo takéto? To ne, ja som chtěl udělat nejaký takový hezký, takovou tapetku a jsou to vlastně písmenka v O, I, C, S, akorát otočení do takových jako vloček nebo takových tapetek malých. Mně to chvilku trvalo, ale prezradím vám, že jako jsem na to přišel, lebo táto vločka mi byla taká divná, lebo takovou vločku jsem nikdy neviděl a jsem se na ně dlhšie pozeral a tam jsem zbadal, že to je písmeno E. To je taková hodně agresivní vločka, taková německá. No, právě mě tak zaujala, že je jiná, jak ty také ty pekné. No. Ako teraz vlastně funguješ? Funguješ teda jako freelancer, alebo si priamo v nějaké agentuře? Já jsem teďka od 9 do 9 večer obvykle v nějaké reklamní agentuře, teda v jedný. A obvykle v obědových pauzách večer a o víkendech, když nějak nemám nějaké rodinné povinnosti, tak si maluju věci, které mám v telefonu takhle vypsané do seznamu a vždycky odškrtávám. Tak jich tam mám teďka asi 19, jak jsem kontroloval tam, když jsem sem šel. A keď my budeme ešte niečo potrebovať, tak môžeme sa ťa aj tak verejne spýtať, že či sa môžeme ozvať? Jo, tak ja myslím, že sme domluvení ako na pořád už. Tak ja to aj tak beriem. Ďakujem, Pavel Fuchs.